Takže čau, já vás vítám v dnešním videu, dneska je to poslední video z CCL ligy a sezona byla dlouhá, nicméně 26 závodů uběhlo, respektive tímhle závodem uběhne a my se v tuhle chvíli nacházíme v šampionátu na čtvrtém místě. Není to beznadějný na to třetí místo, nicméně už moc velký šance před tímhle závodem nebyly. Základem všeho byla vyhrát kvalifikaci. Což vlastně bylo hlavním cílem teda toho víkendu, vyhrát tu kvalifikaci a zbytek. Prostě uvidí se, jak to půjde. Co se týče celkově toho víkendu v Číně a jak jsem si na Čínu věřil, tak musím říct, že Čína nepatřila úplně mezi tratě, který bych měl rád a určitě ne, na který bych se těšil. Bral jsem to spíš jako jeden z těch velkých překážek právě těch posledních pár závodů, protože jsem věděl, že na nich nejsem úplně silnej a že to bude spíš jakoby směřovat ty moje výkony dolů než nahoru. Nicméně kvalifikace se mi povedla až nadmíru dobře a k mému docela velkému překvapení se mi podařilo urvat pole position, což se mi nepovedlo ani vlastně v IRL. Tak utlákoši. Minulou sezonu v Číně. Co jsem ale už věděl vlastně v kvalifikaci, ale byste to nemohli vědět ještě, tak na začátku závodu pršelo. To trošku měnilo strategii, protože já původně chtěl jet dvě zastávky. A to myslím v osmým. A pak v... Já bych nekecal 18. kole, mám pocit. S tím, že by to bylo soft medium medium. Ale byla to o trošičku pomalejší strategie. Já mířil ale hodně na to, abych byl ke konci závodu rychlej a dokázal urvat třeba i nejrychlejší kolo. Tady se můžeme podívat, jak jsem si to prodriftoval touhle zatáčkou. A tady už to trošičku zašlo osychat. A taky jsme si s Davidem udělali docela náskok. Idiot, mě v tuhle prostě, chvíli, ale nejvíc zajímalo právě David Seidl. A ten byl ten, s kým jsem bojoval o to třetí místo v šampionátu. Tady v šestém kole už bylo vidět, že trať dost osychá. A já jsem začal už pomalu na Davida tlačit, aby jsem ho zkusil předjet. A po případě mu uvět, to nechytlo, ne? On mě předjel vlastně na startu a té doby takhle jel přede mnou a já jsem se jen držel. Za náma byla obrovská propast a byl tam až Klema. Já to fakt jsem to Martin, co to je? Tady to David otevřel, ten vnějšek, a tak jsem toho zkusil využít, připravit si výjezd a na výjezdu ho předjet. Nicméně v tuhle chvíli byla ta trať už tak suchá, že jsem zamířil rovnou do boxu a vycházelo to perfektně na mojí strategii vlastně s dvěma pitstopama. Kdy by mi teoreticky to mělo stačit. A tak jsem se teda vrhl do boxu. Rovnou jsem šel na média. I když vlastně jsem v tuhle chvíli zpětně mohl jít klidně na hardy a už to jde do cíle. To nám vyšlo asi dobře, vole. To uvidíme. Taky, bych to věděl, tak jsem dokolo počkal, přišel safety car, takže tu získanou pozici jsem prakticky hned ztratil a restartoval teda David na hardy. Vypadám, já věděl, že za pár kol já jsem by měl být rychlejší a že budu na ten předjížděcí manévr muset trošku spěchat. Takže jsem na to spěchal a hnedka vlastně ve 12. kole jsem to tam zkusil poslat. Nicméně tady mi to ještě tak úplně nevyšlo. Jenom jsem ho tak lehce naťukl a bojovali jsme spolu dál. Ve 14. kole byla další příležitost na to ho předjet. Respektive měl jsem už DRS a tady je to vidět, že jako i když přesto, že jsem byl mnohem dál,
na tom výjezdu, tak to DRS bylo tak silný, že jsem se dokázal v pohodě přitáhnout, předjet ho a dokonce to i udržet dokrát a jet první. Ten cíl v tuhle chvíli pro mě byl jasný, zkusit vypotřebovat všechen R a zkusit ujet z té vteřinky. To se mi nepovedlo, nicméně tady přišel ten moment, kdy jsem měl přemýšlet trošku jinak a neudělat tohle. Tady jsem vzal do boxu s tím, že jsem doufal, že všichni na těch médiumech do boxu ještě pojedou a tím se mi ještě trošku uklidí cesta. Nicméně se tak nestalo. To už můžu říct hnedka teďka. A my se propadli z prvního místa až na místo. No, je to až smutný to takhle vidět. 12. To znamenalo, že jsem potřeboval předjet 11 aut, abych se dostal na stejný místo, kde jsem byl. Za 8 kol. To zní jako nesmysl. A my se můžeme podívat, co se mi povedlo. Ty pneumatiky byly mnohem rychlejší, ale problém byl úplně v něčem jiným. A to byl hlavně nastavení mýho auta. Moje auto bylo rozhodně nastavené na to být rychlý v zatáčkách. A na rovinkách nebylo tak úplně rychlý. To jsem moc neujel. No, trošičku jsem baterkoval. Dost mi to stěžovalo to vlastně předjíždění na těch rovinkách. A jako například tady, vidíte, že jsem hrozně daleko a přibližuju se díky slipstreamu a DRS. To, že jsem to tam tak trošku jako se snažil posílat, například tady na vjezdu je vidět, jak obrovský rozdíl na těch brzdách je mezi těma novými a starýma pneumatikama, bylo to, prostě jsem byl nucen riskovat až moc pro to, abych předjížděl. A byl jsem frustrovaný, že třeba někdo baterkuje, nebo mě brání. Což ale naprosto jako dává smysl, že mě bránili a vůbec jim to nemám za zlý nebo tak. Ale v tu chvíli jsem prostě běsnil. Snažil jsem se taky jako myslet na to, že jsem si tím prakticky prohrál to třetí místo v šampionátu, který jste byl daleko. To ne, že ne. A já jsem teda udělal malinkou chybičku. Jsem tě musel prostě napodobit do píče. Furt přece jenom naděje tam byla. Nic se naprže baterkou na těch rovinkách. 10 bodů. My ty pneumatiky moc nepomůžou, ale nabrzdy. No a tady se přibližuju teda na týmovýho kolegu Davida Seidla. A tady mi bylo jasný, že tady bude Kuba bránit, co jen to půjde. A že já budu ten poslední, koho by pouštěl bez boje. A musím říct, že tady jsem pravděpodobně ztratil za ním tu jakoukoliv šanci kohokoliv nějak rychleji dotáhnout, protože prostě tady jsem opravdu ztratil hrozně moc času. Hrozně moc. Tady to mohly být 3-4 vteřiny klidně za ty dvě a půl kola, tři, co jsem za ním strávil. Spíš 2,5. Opravdu jako tady ta frustrace moje byla opravdu veliká a vyšlo to, že do stopy. Já jsem ani nevěděl kudy, já jsem opravdu jako nebylo kudy na té trati a i když jsem se snažil hledat ty místa a nebo zkoušet nějaký šílený absolutně jako pokusy, jako byl třeba tohle, tak to prostě nevycházelo. Kámo. Teď ho vem. Ne, jo, vlastně na DRS, to neser na to. Na DRSku. Nicméně ta šance moje, největší asi, přišla strašně brzdí. Jo, on to dělá schválně. Právě tady, při tom, když já měl vlastně DRS a Kuba už neměl, z čeho jsem měl strach, že má baterku a vybaterkuje mě. Pojď, baterkuj, no, to je ono, to je ono. Baterkuj, Kubo, ještě. Kdo vás tam brzdil? Trnkyč. Naštěstí. Když ho začal mě zalagovat, jak pes. Tak nestalo. A já jsem nebo já nebudu moc ho předjel naprosto v klidu. Relativně. Další přede mnou byly dvě auta, který jsem se taky snažil zbavit co nejdřív. Opět každý to minimální zdržení dělalo hrozně moc. Ten, a bylo to na těch pneumatikách už pak znát. Nevím jak ty, ale tomu jo. Tady opět Marka, jsem využil Marka taky. To DRS a slipstream na co nejvíc, brzdy co nejpozději a ten předjížděcí manévr se mi povedl. Postoupil jsem už na 7. místo, ale jak můžete vidět, tak teďka mezi
Milanem a právě Davidem je obrovský rozdíl. A tady ty tři, čtyři kola před koncem. Jsem se začal uvědomovat, že už je to asi v tahu. A že už opravdu půjde jenom o to nějak dojet. A třeba se něco stane. Furt jsem třeba doufal, nikdy nevíte, co se může stát v tom závodě. Ale už to nebylo vyloženě, že bych bojoval o to třetí místo v šampionátu. Spíše už to bylo dojet ten závod, nebudeš baterku, užít si ty poslední kola, zkusit z toho vyždímat, co to šlo. A přece jen 6 vteřin přede mnou je dost velký rozdíl a zkusit to hnat by za ty 3-2 kola nemusel být vůbec jako špatný challenge. Já nevím, jestli ten černý baterku je, anebo má prostě křivou. No a tady už máme 27. kolo. A jak můžete vidět, jsou to 2,5 vteřiny. Nechci se nějak jako extra chválit, ale ty poslední kola jsem opravdu odjel v té nejlepší formě. A stahoval jsem hroznou raketu času. A opravdu nebýt tam toho souboju s Kubou Trnkou, asi bych je dohnal mnohem dřív. Pravděpodobně bych je předjel a mohl dojet třetí. Nic by to pravděpodobně na mojí situaci nezměnilo. Pořád by tam bylo to, že to neudělám 10 bodů. Ale minimálně by to pomohlo například mému sebevědomí pošramocenému z posledních závodů. Když jsem vyhrál pole position, byl jsem opravdu hodně nabuzen do tohle závodu. Bohužel jsem to pokazal strategicky, ale v tom posledním kole, jak můžete vidět, tak jsem opravdu jako stahoval. Tady jsem ještě chvilku doufal, že by mi tam mohlo padnout DRS. Dal jsem do té zatáčky, co to šlo. Ale i přesto, že jsem byl relativně blízko, ne, a DRS kámo, to měl, tak to nebylo dost blízko na to, abych... Klima se navíc tady ještě roztočil. Abych je dohnal víc. A no tak jsem musel se spokojit s tím, že i přes tu všechnu snahu a ty poslední kola, který byly fakt jako ultra rychlý, to bylo pouze a jen šesté místo v závodě, čtvrté místo v šampionátu a tímhle prakticky končíme CCL ligu a už pouze budou videa z JRL. Já jsem moc rád, že jste koukali na každý video z téhle sezóny a budu se těšit u F1 24. Tak jo, mějte se moc pěkně a ahoj.